první předcházení vyskočil na Brčko do rozdělovače. Celý pohledu dobře. Ale zapad vám nikomu se jít nestalo, to je potlesk za pokus dokončit, takže bohužel ani na podruhý. Ani volný, ani letos, bohužel Jedrovička. Další sklopení, měli bychom přesně rozdělovače a teďka už stojí na bečku ze spojí. Tady kolega říká, že dostal jednu sprchu na rozdělovače, no, tak už má druhou. Thank you.
Tak, tam vidíme proudař nám upadnul. Takže závadička. Kůže to se stává, protože soutěží ne, soutěží vůbec, soutěží prédnictvo a těch funkcí na to dostala dost, aby... Takže letos muži Lužec 21.72. Na základě, jaký byl právě.
zaplaváno na západě. Thank you.